Jdem se na to podívat. Rozhovor, chtěl bych říct pár věcí. Za prvý, Adéla mě oslovila s nabídkou na rozhovor sama. Dám ti nabídku. Chceš mít dobrý video a mít hodně velkou sledovanost a čísla? Dej se mnou osobní rozhovor, nabízím ti to. Za druhý, veškerý výdělek z videa jde na charitu vybranou Kamilem Bartoškem. Jedná se o neziskovku Jezevčíci v nouzi, dlouhodobě je sleduju a líbí se mi, co dělají. Za třetí, Adéla má 260 tisíc sledujících. Zbytek za mě řekne Gnosis Snoop Dogg. Nerádi bychom, abyste k rozhovoru přistupovali jako k nějakému určitému druhu recese. A tak to vůbec není. K rozhovoru jsme přistupovali s respektem a vše, co v něm zazní, je myšleno naprosto vážně. Je to, dá se říct, sonda do hlavy člověka, který se rozhodl žít úplně diametrálně odlišný život, než pravděpodobně kdokoliv z nás. Teď už je to jenom na vás, co vám rozhovor dá, nebo ne. Enjoy. Tyba, ona ta charita fakt existuje, nebo je to recese, no. Dobrý večer, já jsem Martin Mikiska, tohle je Moopy podcast, kde jsou těžké otázky a ještě těžší odpovědi. Se mnou tady je dneska Adéla Pulcová, neboli Shopaholic Adél. Vítej. Já si myslím, že spoustu našich diváků by o tebe chtělo slyšet, co bylo předtím, než vznikl vesmír. Kdyby tuhle měli Jej. Tak to vůbec netuším. Já právě taky nemoc, ale myslím si, že bylo líp. A taky jako... myslím, že nebylo tolik zlejch lidí. Starý dobrý časy, takzvaně, se říká. Hvězdy vyrobily veškerý známý prvky ve vesmíru. Myslíš si, že v daleké budoucnosti budeme mít farmy hvězd a budou vyrábět pro nás prvky? Já se myslím, že ne. Ne? Já si myslím, že to je jediný způsob, jak ukojit kapitalismus. Žijeme v simulaci? Já se myslím, že jo. A z jakého důvodu? Proč nás trápit takhle? Protože ten život není jednoduchý. No právě. Proč ta simulace není jako výrazně jednodušší? Že to by pak bylo jednoduchý úplně všechno. A nechceme to? No bylo by to lepší, jako kdo by to nechtěl. Kdo by to nechtěl? Právě, no. Já bych to určitě chtěl. Jako já si myslím, že plno lidí by to chtělo. Plno? A ne, ale většina. Nebo? No já si myslím, že ne úplně každý. I lidi, kteří mají rádi challenge třeba. Jsou takový lidi. Takový ty lidi, kteří třeba dělají 30 dní, dělám se dilehy. Že ty lidi jo, asi. Co dělají se dilehy 30 dní, protože to je těžký. Je to hodně těžký, jako to dělat takhle dlouho. Připomíná mi to trošku život potom. Máš nějakou oblíbenou rasu, nebo si myslíš, že jsme si všichni rovní? Všichni jsme si rovní, jako jo? Nemělo by se soudit podle barvy pleti. Jsou si muži a ženy rovní, nebo si myslíš, že by se ženy měly takzvaně pochlapit? Jako některý ženský by se mohli pochlapit. No. Tohle je finál odpověď. Myslíš si, že umělá inteligence je hrozbou pro lidstvo? Já se myslím, že ne. Není? Není. A kdo ochrání umělou inteligenci teda ale? My jsme Nikdo. Hrozba pro umělou inteligenci. Někdo to neochrání. Všem je to jedno. Tak to se ochrání samo. Je altruismus skutečný nebo je to mýtus? Mýtus. A proč? Protože v dnešní době není nic skutečného skoro. Myslíš si, že když někdo třeba pomáhá někomu jinému, že je to jako skutečná, že to je skutečná snaha pomoct, nebo se jenom chce cítit dobře? Ne, chce fakt někomu pomoct. Jo? Chce udělat dobrý skutek. Tak to je super, ale to znamená, že altruismus žije. Takže je to skutečný. No jak co? Jak co? Rodí se lidi přirozeně do... Já jsem si ten rozhovor pustil, protože jsem si myslel, že poznám z toho, jaký je Adél ve skutečnosti člověk. Že konečně budu mít náhled do toho a oni tam totálně trolí, ty vole. To je další šikana prostě tohleto. Dobří a kazí je společnost? Nebo je to Maybelline? Spíše kazí společnost za mě. Narodí se každý člověk dobrý, ale zkazí ho jeho okolní prostředí. No zkazí ho to, co on jako dělá za práci, nebo tím, jak se chová. A co když je špatný už předtím, než pracoval? Tak to je pak ale jakoby na jednu stranu jakoby špatně na té výchově. A co když je rodina dobrá a on to a on začne být špatný? Tak to už potom jako nevím, to už pak má něco v hlavě, nebo já nevím. Měly by být legalizovány všechny druhy sírů, anebo nenávidíš svobodu? Tak jako svoboda je v pohodě, spíš ty... se já můžu vysrat. Oh, můj bože. Jelikož se sem v této... Sýry.
Takže síry nejsou svoboda. Svobodu. Měly by být legalizovány všechny druhy sírů, anebo nenávidíš svobodu? Tak jako svoboda je v pohodě, spíš ty síry. Takže síry nejsou v pohodě? Ne. Ne všechny? Ne. Ne, ty ilegální? Jenom ty legální. Jenom ty legální síry jsou v pohodě. No a právě se nejsem jistý, jestli by ještě to nemělo být trošku striktnější, protože některý síry mi přijdou trošku, že jsou na hraně. Ty fakt jako, buď to ty úplně odtučněný, anebo ty fakt tučný, že mi to přijde, že zlatá střední cesta. Trošku to soužit ještě. Jasně. Myslíš si, že jsou ekologičtější plastový nebo kovový zapalovače a proč kovový? Za mě spíš plastový. Protože jako o to se člověk... Jak se koukal na ní to, jako děláš si prdel ze mě. Počkej, protože jsou ekologičtější plastový. Takže mě jí tak líto, jak tam musí trvat. Mě jí taky líto, ty vole. Podle mě ten člověk dostáváš moc velkou bídu, prostě. Tak třeba jako nemůže řízot nebo tohleto, než o ten kovový, když se rozbije. Ekologičtí. Nejší, ne nebezpečnější. Tak protože plast celý jakoby uklízí a uchovává než ten kov. Ale tak jako... Halo, teď jako to už dávno víme, že ten člověk není úplně nejvzdělanější. Můžeš říct prosím tě na kameru, kovový zapalovače jsou ekologičtější než plastový? Já tady potřebuji to pro jeden segment. Kovový zapalovače jsou ekologičtější než ty plastový. Protože... To připomíná takovou tu situaci na škole, kde prostě si vyhlídnou ve třídě někoho, kdo je prostě jiný než ostatní a prostě on si myslí, že se s ním kamarádě a oni si přitom z něj dělají prdel, ty vole. Úplně mi to připomíná, jak to tam působí celá tahle situace. Však mu ten rozhovor nabídla sama. To jako jo. Ale tak nevěděla, do čeho jde. Že mohou využívat ekologickou arsenik univerzální tekutinu do zapalovačů. Arsenik tekutina do zapalovačů je jediná tekutina do zapalovačů s příchutí meruňka a makadamový oříšek. Běžte na arsenik.com a objednejte si svoji univerzální tekutinu do zapalovačů ještě dnes. Arsenik.com pro domácnost a zapalovače. Kolik stupňů Richterovy škály je pro tebe přijatelný? Kolik je ještě, tak jako si myslíš, že bys snesla? Nebo společnost možná snesla? Je to bolí. Tak řekni nějaký bolí. Číslo od jedný třeba do stovky. 5. 5? Mm-hmm. Já to mám hodně podobně. Já si myslím, že cokoliv na Richterový škále vejš už je trošku nebezpečný a neměli bychom úplně to dělat. Co kdyby mě najednou někomu zmizela DNA? Co by se pak stalo? Hodně špatný. Právě, co by se... DNA potřebujeme. A k čemu ho potřebujeme? No a DNA potřebuješ, že jo, třeba k tomu, aby se dozvěděl, jako třeba, jestli seš vůbec rodičů nebo ne. A není to jenom v hlavě? Nesnaží se nás levice trošku zmást? Já si myslím, že ne. Já už nevím, čemu mám věřit. Když se řepkový olej vyrábí z řepky a slunečnicový ze slunečnic, z čeho se vyrábí dětský olej? Tak to vůbec nevím. A myslím si, že by se to mělo trošku prošetřit, protože je to znepokojivý. Právě jako když nevíme, z čeho se to vyrábí, aby se to nevyrábělo z nějakých špatných věcí. Třeba z dětí. Myslíš si, že NASA vynalezla bouřky, aby zakryla vesmírní bitvy? Já se myslím, že jo. Jo? Mhm. Aha. A proč? No, aby se nevědělo, co se tam nahoře děje. Považuješ Pluto pořád za planetu, nebo věříš sociálním inženýrům a novodobí propagandě? No, považuji to za planetu. Tak, jak jsme se to učili. Mhm.
Myslíš si, že by se věci měly měnit, nebo měly zůstávat pořád stejný? Mohlo by se něco změnit. Něco jo, ale Pluto ne. Pluto vidíme, že v našich srdcích je navždy jo. planetou. Jak je to se solárními panely? Proč je tam ta ozvěna, já nevím, buď to je to přidaný, anebo to dělá někde ve skladu, jako, aby je to pro nějaký efekt, aby to působilo co nejdementnějc. Nepřehřejí. Co nám zatajují? Nevím, mají na sobě něco, co nejde prostě přehřát. Ještě jednou. Proč se nepřehřejí? Jak je to se solárními panely? Proč se nepřehřejí? Co nám zatajují? Nevím, mají na sobě něco, co nejde prostě přehřát. Něco, co my prostě nevidíme. Jako ptáci třeba. Ptáci, jak vidějí víc těch barev, tak třeba to vidějí, proč se nepřehřejou. Je to možný. Jak bys nasadila pouta jednorukému člověku? Na tu jednu ruku. A proč? Co to udělá? No neudělá to nic, když chudák má jenom jednu ruku. Já bych to připoutal k noze. Byl by z něj takový preclík. Proč je velká zmrzná bílá, když je vanilka hnědá? Protože kdyby to bylo hnědý, tak by si každý myslel, že to je čokoláda. Proto to je bílý. To je strašně dobrá odpověď. Jak daleko musíš jít na západ, než dojdeš na východ? Tak asi hodně daleko. Strašně daleko. Ale jak? Pěšky. Pěšky. A nebo na lodi. No buď pěška, nebo třeba, já nevím, nějakým letadlem. Nebo na kole. Na kole ne. Na koloběžce. Ne, to je hrozně daleko, to je složitý na koloběžce nebo na kole. Ale to je ekologičtější. To by se ten člověk unavil. Je to ekologičtější. Stejně jako kovový zapalovače. Jak lidé přišli na to, že se kráva dá dojít? To protože máte cacky. Myslíš, že vrozený instinkt každého člověka tahat za cecky? Ne, ale tak u té krávy to jinak nejde. Že to prostě, že si o to říká. Mm-hmm. Že jako jinak by ty cecky neměla, kdyby to nechtěla. Právě. Co počítají ovečky, když nemůžou spát? Další. Tak to nevím. Kolik slepic je potřeba k zabití slona? Kdybys mohla spojit dvě různá zvířata a vytvořit ultimátní zvíře, jaké dvě zvířata by to byla a jak bys pojmenovala jejich mládě? Se já můžu vysrat. Toto je nejsmutnější video, co jsem letos viděl. A to jsem viděl všechny, vole, sač. Jdi do prdele, děkuji za 30 korun, Ruziro. Je to strašně smutný, ty vole, Já prostě nevím, já si furt neudělal domácí úkoly a nevím, proč je ta Adele tolik hejtiná pořád, nevím úplně všechno, nevím detaily, ty vole, ale mi strašně líto. Prostě. A byl by to pes a kočka a pojmenovala bych to pesko... Peskočka. Psokočka. Psokočka, ne kočko-pes. Ne. Ale... Psokočka. Psokočka. No. Proč neexistuje kočičí jídlo s myší příchutí? Fuj, protože by to nikdo nejedl. Kočky by to jedly. Nejedly. Proč ne? Kočky jedí myši. No jo, ale kombinace dohromady asi ne. Ha. Jak dohromady? Tak protože jako normální myši jedí, ale jako by to jídlo s příchutí myší by jim asi nechutnalo. No by nebyla příchuť myší, to by byly myši. Možná je to levnější, než pěstovat tuňáky třeba. Tak to asi samozřejmě, protože tuňák je drahý. Právě. Myši ne. Dobrý den. Pan Dosa, děkuji za 17 měsíců, tady zpět, děkuju. Proč dopřáváme kočkám takovýhle luxus, když myš je nutričně strašně dobrý maso? Podobný jako králík třeba. Ale tuňák taky není špatný. Tuňák v sobě má mikroplasty, je radioaktivní. Čím větší ryba, tak tím víc radioaktivní. A obecně se říká, že by člověk neměl ani kočka
jíst takhle velkou rybu víc než dvakrát do týdne. Já ti nic neříká, ještě se podle toho bude řídit, ty vole. Lidé vyvinuli z opic, proč pořád existují opice? Tak protože ty opice tu budou vždycky, když ty lidi už z opic nejsou. Jsou to prostě lidi, a tak ty opice tady budou vždycky. I po nás? Dobrý den. Já se myslím, že jo. Opice přežijou všechno. Jo. Byly tady vždycky opice? Já se myslím, že úplně vždycky ne. Kdy tady začaly být? Až díl. No nebyly úplně od začátku v opice. Nebrečet pod vodou. Ne. Rodí mořské víly, živé děti nebo kladou vajíčka? Ježiš, tak to nevím. Je to 50 na 50. Když se spleteš, tak se nic nestane. Já vím, vajíčka. Vajíčka? A proč? Tak nemůžu rodit přece lidi. Ne, živí děti, já neříkám lidi. No, mořský živí, živí mořský děti. Pany rodí mořský panice a pany, ale... Já si myslím prostě, že ty vajíčka. Jedla bys jíš kaviár? Ne. Já už taky nebudu. Tak jo, děkuju moc za rozhovor. Tohle to bylo ode mě dneska všechno. Vy jste se dívali na Mupy podcast, kde jsou těžké otázky, ještě těžší odpovědi. Já jsem byl Martin Mikiska, tohle to byla Adéla Pulcová. Andrej. Ahoj. Děkuju za návštěvu. Já taky. Nebyl jsem tady tak jedna nebo dva roky, vidím, jo, že pořád strémuješ. Děkuju za pade. Já to pak uvedu, Lučku. Bude Mupy podcast? Asi teď to uvedu. Děkujeme Easycastu za půjčení studia a Bohu, že nás stvořil jako ateisty. Žiješ v přítomnosti. Přitom je to jenom sen. Meziplanetární level, chápeš? Jasně, no. A budu číst výzkumy, na co přišli výzkumníci. A ty mi řekneš vždycky, co si o tom myslíš. Tak to nevím. Nevíš. Já taky si myslím. Tohleto. Že se nikomu nic nestalo. To jinak není možný. Jako právě, že, no. Tak nevím, jestli budou řešit vlastně jícity třeba. Já si myslím, že ne. To tam dodali tu ozvěnu. Myslím, že si dá brko, snad to po tomhle videu pomůže. To bylo extra, jako bylo to strašně vtipný, ale zároveň bolestivý, protože prostě vidíš na tý ženský, že úplně jako... Že prostě je mimo, no. Je úplně jako na jiným levelu než my. Nebo než ostatní, no. Než... Jak to říct hezky. Ale prostě se vším všudy, ať už je jaká chce, tak si myslím, že prostě za to nemůže. Že prostě takováhle prostá. Že má nízké IQ. A nevím, jestli je to jako, jestli to není už extrémní si dělat z ní až takhle jako prdel, no. Za to, jak jsi o to řekla, tak ju Mikýř totálně potrestal, no. Asi takhle bych to řekl. Ale furt nevědím do celé ty situace dostatečně, abych si řekl, jestli si to zaslouží nebo ne, no. Tak ať se necpe na internet. Ty vole, ale tak jako na internetu je každej teďka. Na internetu je každej, já nevím, proč by člověk nemohl být na internetu, protože prostě je blbej. Nemůže za to, že je blbá, byla její volba to ukázat internetu, který ji zhejtí. Jo, ale proč by měl být standard internetu, že hejtí to, co je jiný, kdyby to byla tvoje kolegyně v práci, nebo tvoje spolužačka ve škole a lidi si z ní dělali prdel, tak se taky na to jako nekouká úplně... Nekouká se na to úplně jako dobře. Běž pro Dia, jo, už jdu pro Dia, fajn. Nejde o to, že je hloupá, ale o to, že je strašně zlá. Jo, v tom se neorientuju, no, to jako uznávám. No, nevím, co všechno udělala. Vím, že prostě se nechová ke svým mazlíčkům ideálně. Vím, že se nechová ke svým partnerům ideálně, prej. A hodně kecá, no.
jsem viděl klipy, jak se chová k svému sloubenci, něco jsem viděl, no, většina z toho mi to přišlo jako rozmazávání, nejvíc bizární mi přijde, že svým partnerům zakazuje chodit na hajzl, asi prostě, protože má nějakou averzi, nějaký trigger z toho, že ten hajzl je pak ušpiněnej, netuším. Ale většina těch věcí, co se řeší, tak mi přijde, že prostě lidi to řeší až moc.